Ahoj, ahoj, tak jsem tady opět, váš milovaný Merx, nebo aspoň doufám, a mám tady pro vás další video. Vyrobili jsme takovou celkem jednu krabičku, mám opět svoji kšiltovku, která se vám doufám líbí, za mnou je Agáma, je to Agáta, ji říkáme. Krabička je plastová, polepená nálepkama. Vypadá relativně jako kostka, něco v ní štěrchá, zde je pouze otvírací tlačítko. To je všechno, co na tom vidíte. Jak vidíte, mačkám, mačkám, ale vůbec nic to nedělá. Takže, forem je v tom, vevnitř jsem něco říkal, že tam něco štěrchá, doufám, že to slyšíte, dostat, je tam kulička, dostat do určité polohy, které se vám povede potom keš otevřít. Takže, chvilkou napětí a přehazování, dostaneme krabičku do určité kuličku, pardon, do určité polohy, zmáčknu, tadá, a keš je otevřená. Zavřu. A už keš nejde otevřít. Takže zase jedeme, přehazujeme složitýma různýma akrobatickýma výkonama. Máčknem. Tadá. Keš je opět otevřená. To je tak všechno, co bych vám k tomu řekl. Na konci videa potom ukážu ještě ze pár foteček. Díky moc. Left alone, you left me high, you left me cold, you left me